Čusám, kamoši a kamošky, a nebo bysme správně měli říct? Kluci a děvčata. Ne, přece horolezci, horolezkyně, horolezčata. Přesně tak, takže už jste pochopili, o čem tohle video bude. Jo. A bude? O pustevnách, že jdeme na hory. Přesně tak, jdeme na hory, na hory, na hory. Jo, a budeme mít tolik energie, protože pojedeme lanovkou. Jo. Že nahoru, ale dolů půjdeme pěšky a zhodíme nějaké to kilčo. Že chápeš, ne? Co je? No. Takže každopádně... Já jsem pětenký jak pruty. No. Takže se jdeme připravit a jdeme do auta. Takže 3, 2, 1, hop! Tak, už jsme v autě a pojedeme. Pojedeme směr Trojanovice, což znamená, že pojedeme přes Mošnov, Příbor, Frenštát pod Drahoštěm a Trojanovice. A tam je parkoviště a vlastně tam zaparkujeme, že? Jo. Až tak tam je nějaké placené, bo u nás jsou strašní židi. Mm-hmm. No každopádně uvidíme až tam, takže si dám navigaci a můžeme jet. Jo. No. A každopádně mi dej tu navigaci, bo já tam bez toho nedojedu, dej mi to. Tak už jsme tady, cesta nám trvala 45 minut, už se to tady začíná sáčkovat, i to parkoviště je zhruba za 5.11, což znamená, že za 5 minut nám ujede lanovka a bude čekat půl hodiny, no není to krása, my máme vždycky na to štěstí, že? No, takže si jdeme ještě zebrat mikiny, protože asi bude foukat na té lanovce, jo, tak se přioblečeme, no a jdeme na to. Šup, pojď sem. Sundej si bodu a vem si mikiny. Barva připravení. Ty už brýle? Ne, už brýle. Tak jdem. Hej. Tak už jsme tady, z parkoviště to trvalo zhruba necelých 10 minut takovou svěžnou chůzi. Takže tady máme pokladnu a jdeme si koupit lístky. Dej den. 2 plus 1, zpáteční. Ano. A prosím kartičkou. Jo, 6100, ne? Ne, dobrý. Tak energie stoupají, že jo, tak jenom se ani nevím, jo. Akorát ještě prosím vás vín, je to na 500. Jo, jasně, pardon. Zvykli platit mobilem, tak tam pince nedalo. A ještě to stíháme, nebo už? Jo? Super. Perfektní, děkujeme. Tak jo, naschánou. Tak, tu máš. A jdeme. Ještě to stíháme, díky. Dobré? Počkej, zvedni nožku. Wow. Už se bojím. Jo. Ty se bojíš? Jo, já se bojím. Co se bojíš? Co se bojíš? Neboj se. Dobré to je. To je brno, nádhera. Ty jsou zatím tří prdio. Nesí. Ale nebojí se výšek. Já to nevím. A ty to tež nevíš, protože se výšek přece nebojíš. Nádhera, že? Tam za náma máma někde vzadu. Mami! Nádhera. Zvědavý, až vyjdem z toho lesa tady, jak to bude vypadat. Super, stihli jsme to. Perfektní. Nech toho. To už je vejška. To už je vejška, kurňa. A tam ty panoramata vzadu. Svítí sluníčko. Neboj se, držím ho, zuby nechty. Ale fakt, jsem rád, že jsme tu lanovku stihli, že nemusíme čekat půl hodiny. Nebo nevím, jak to funguje, nebo ona je
Jede co půl hoďky, no prostě to je jedno. Už jsme tady. Teď pojedeme dolů, abychom mohli co zase nahoru. Já jo, to tam jde vidět. A až si jedeme dolů, tak to bude vidět pořádně. Marty koupil jízdu nahoru lanovkou a i dolů a říkal ještě, že půjdeme dolů pěšky. No, tak už nepůjdeme, no, když jsem koupil zpáteční. No, nepůjdeme. No, chtěli jsme se projít, ať trošku zase něco zhodíme. No, nevyšlo, no, asi se nám to nepřeje. No, potom mi to řekli. Tu, Pepe, a už se to blíží. Laure, fičák nahoru. Samotnému vrcholu. No, to jsou panoramata. Jo. Bude vidět, že příroda, to je chrám. To proč je? Co se zlekl? Já jsem se zlekl, že to něco to dělá. A už budeme vystupovat. Jo, za chvilku tam. To někdo vyšel. Aha. Tak můžeš, to je pro každého. Ty podej ruku pánovi. Super. Super. Tak, teď ještě mám, tady si to zvládnu. Jo, teď. Spadnu. Mámka, teď podá ruku. Perfektní. Pojď, mami, utíkej. Já mám se přibělit na něj. Nemáte otrou pene, ne? Tak, a jste tu? Jo, super. No, já jsem běžel do protivky. Ale běžela dobře, já jsem běžel do protivky. Tak. A dobrušili jsme vrcholu. 20 metrů nad mořem. Ani to nebolelo. Super, jdeme. Pojď. Tak. To je kosa. Zajím se na chvíli. Radegast, tu slavnou sochu toho piva, že? Tak ho vám ukážem taky. A když se odtočíme, tak to je vlastně ta dominanta těch pusteven. Není to nádherné, tak to budou tak. Krásný. Ještě tam se pojďme pojít na tu druhou. No jdeme. Thank you.
To je krásná budova. Proto se tomu říká krásná budova. Takže jdeme dál a dáme asi nějakou sváču, co? Ne, ty kozle. Dáme sváču? Dáme sváču. Tak jdem, mama. Ať máme sílu. Dáme něco teplé, protože jak na potvoru. Dáme si slunko za mraky a kosa jak v nosa. Hruza. No nic, je to popapáme. Ale nic, napijeme něčeho teplého. Dáme si trochu kofein. To je horké. Zaber detail. Máma udělala svačinu pořadnou, jak pro chlapy. Pořadný krajíce chleba. No, a to je pro rozmrsané mlazličky a jatičky. Tak pojď, špunte, pojď se napít. Krasavec ten rys, krasavec. To je prostě umělecká práce. Kde si chce učíst zde? Tak pojď. Jdem. Tak ještě ne. Pokáž rozdělaný domeček. Jak se to stále za mohyly. To nebyl ani domeček. Chci si udělat svůj tak rozbírat. No šup, šup. Tady už začíná takový úsek, kde by se děti mohly vyřadit, ale bohužel, jak vidíte, je to zavřené. Celkem škoda. Nevím, jo, že se tady dá krásně projít až tam na to. A už jsme kousek. No, už to tady vidíme. Vidíme tam nějaké sochy ze dřeva. Tak to děje o cyklisty, co tu mají vytvořit. Myslím si, že to tam bude otevřené, protože tam je ten není, že? Vchod a tam je to zvětšené. No jo, no. Půjdu si tady nahoru. Čekám, půjdeme tam. Tam je zakazané. Dojdeme k pokladní. Zákaz chodí tady napsané. No. A má očičko krásně, že? Čo má ty? Moje, moje. Byli jsme tady. Tady, ale... My už jsme tam byli v loni, tak už nebudem si kupovat vstupné zbytečně, ale vy byste mohli zvednout ty zadky a jít se tady sami podívat. Nebudem všechno vám ukazovat. Prostě, nás by to vyšlo na 700, což stačí, když jsme si za 600 koupili lanovku. Její zpáteční, nebuď uražený, Marusky. Ježiši, krouže. Tak jsem opět uražen, tak jdeme na Radegast.
A jinak tady v zimě půjčou běžky a sněhopůjčky. Zadýchali, i když jsem se snažil moc nefunět, protože někteří hejtři zadýchali. A to bych měl jeden takový vzkaz pro kamošku Janu, která je z Nového Čína. Janí, ono to nejde jinak, je s tím funěním. Bohužel, když máš takovou zatěž vpředu, takovou malou vzadu, že? A nebo budou takové hůlky sebo. Jo, to by šlo samo. Čak ani nespotil. Kolik máš kroků ty? Ty? Už jdem 10 minut. 8800. 8800 kroků už máme. Jsme frajeři. Že? Jo. A to máme teprve třetinu za sebou. Máme. Jo, máme. Už tady bude. Už to bude, jo. Po krátce asfaltce budeme pokračovat zase cestou po štěrku. Nějaký kousek. Tak a po cestě nahoru můžete odbočit. Kdyby byli vpravo, tak tam
Tam hned. Tu ne. Pojď si na takovou jakože přírodní rozhlednu. Jak to tak vypadá. Je úplně peckový. Jsme tu. Přesně. Musíme ho ukázat z druhé strany. Ne, neukazuje. Ani tam ukázal, co jsi ukazoval. Tak. Zabereme ho krásně předu. Toho boha lahodného moku. Já. Ta bradavice. Ještě jednou, co zdolali? Takže Marti zdolali vrchol. Tak, nebylo by správné, kdyby jsme toho Radeka se nepřtili. Dětí večkem. Kopili jsme si jenom jedno boje zima, tak napiju. Tak chceš? Ne, tak na zdraví. Jo, však jasné. Však jsi byl vyfocený, Radegast. Ne, jakože... Co? Jo, dobře. Tak jsme vypili a snědli všechno, co se dalo, že? Co do nás vlezlo. No, vzhledem k tomu, že začínají být davy, tak se zase zpracíme na základnu a to na lanovku, že? Takže, hop! Tak, už jsme tady a jdem dolů. Hop! Jsme tam! Paráda, jo. Zvládli jsme to, zvládli. Paráda, že? A jedeme domů. Krásně svítí slunko. Mámka to zvládla? Jo. Super. Tak, takže teď vám řekneme takovou rekapitulaci našeho výletu, že? Jo. Takže, když jsme přijeli z kapce se schovaný. Ale jako, já ti ho dávám. Jo tak, aha, dobře, tak ty mi ho dej, no, nemusíš, v pohodě, já to zvládnu, jo. Takže, taková rekapitulace, když jsme přijeli na parkoviště, tam nás to vyšlo na nějakých 80 korun, že? Tam někdo ještě bobujou asi. Jo, zhruba to trvalo 10 minut k lanovce, což byla paráda. Lanovka nás vyšla 2 plus 1, nějakých 610 korun zpáteční. Jo, protože jo. Jsi chtěl vzít. Jo, no, chtěl jsem, jasné. No, co se týká té valašské stezky, tak tam, teď to trošku zadrcá asi s náma. Já prý trochu, šiši Kristova. Tam se dítě kutálí, hele, tam se dítě kutálí dole. Už ho zastavil. Kde se ještě kutálí? Jo, ještě se kutálí. Oh, fajná zábava, zorbing bez balónu. Super. Drž kameru. Držím. Ještě ne. No takže na tu valašskou stezku, to je zhruba od té lanovky takových zase necelých 10 minut, do 10 minut tam dojdete. Vstupné tam vychází zase 2 plus 1, 700 korun, ale když jsme tam byli, tak nám to přišlo zbytečné za to utrácet. No. No a co se týká potom Radegastu, tak tam jsme šli zhruba nějakých 20 minut. Chcete něco vidět? Vyhodím tenhle klacíček dolů. No to se ale nedělá. Dělá. Nedělá. Teď zase se budeme třepat krásku, trošku. Malinko, se budeme třepat. Teď já ho hážu. Ježišmarja. Ty jsi baraba. A už není. No. No zastavil jsi v lanovku, vidíš to? No.
nezastavili. No, ale každopádně se nám to celkem povedlo, protože počasí máme úplně luxusní. Ne, nic se nestalo, nestresuj. Jo, takže svítí nám sluníčko, takže pro všechny hejtry, kteří si stěžovali, že naše videa jsou strašně depresivní, protože oni sedí doma, koukají na nás a jak vidí venku u nás, jakoby v tom videu úplně je krásné počasí a venku je škaredě, tak by z toho mají depky. Tak já bych vám všem takovým hejtrům, kteří máte deprese, poslal od nás tady tu pozitivní energii, sluníčko, ať jste úplně naladěni, takže ať máte slunce v duši a jste spokojení z našich krásných videí. Takže tak, takže zase někdy příště se uvidíme, tak se mějte krásně. Čauko!